Týdenní akce Tamda Food jsou opět zde, na co se můžete těšit? Například na lahodné longchim noodle ramyun 124 gramů za skvělých 25,50 nebo bonavita ovesné vločky 500 gramů za 15,90. Dále jsou v akci Mko Mysli 60 gramů a pouhých 9,90. Tamda promo je v plném proudu, tak se nezapomeňte zapojit. Více informací na tamda.eu/promo2022.